Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás na dnešním představení a ještě když začneme, dovolte mi pár slov. Jak jste si jistě všimli, vy, kteří máte program, že všechna naše představení jsou věnována naší dlouholeté kamarádce a kolegyni herečce Zdeně Franclové, která nás koncem února náhle opustila. Divadelní spolek Lucerna bude na Zdenu stále vzpomínat. Zdena, pokud ti to zdraví dovolilo, si divadlo pokaždé s radostí a láskou zahrála. Stvárnila více než 10 krásných rolí. Vy, kdo na nás chodíte pravidelně, jistě vzpomenete na přísnou paní Amnejovou ve Strašidle Canterburyském, Klotildu v Nevěstě pro čaroděje, ducha Elvíry v Rozmarném Vítkovi nebo přísnou inženýrku Šárku Hany v Lesborovně. Zdena s námi zkoušela i tuto hru, ale osud rozhodl jinak. Teď již je v pomyslném hereckém nebi, odkud nás sleduje a přeje si, ať se nám daří. Zdeni, my z Lucerny ti děkujeme a věř, že navždy zůstáváš v našich srdcích a vzpomínkách. A vás teď poprosím o symbolickou minutu ticha. Děkuji. Hezký podvečer, dámy a pánové. Chtěl bych vás přivítat u nás ve Vilémovicích na divadelní hře s názvem Uděláte mě to znova. Tato hra bude v podání divadelního spolku Lucerna. Než začne představení, prosím o vypnutí vašich mobilních telefonů. Děkuji. A teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát příjemnou a ničí nerušenou zábavu. Přísahám, zavolám ti za chvíli, dělám na pacientce, no tedy operuji, no a zvoní mi tu telefon. Ne, ještě mi nikoho neposlali. Prosím tě, vydrž u telefonu. Ano. Plastická chirurgie Jovans, poslouchám. Prosím? Bolí vás stehna? Ne, to od prsou být nemůže. Když sedíte? No ano, já jsem vám je zvětšil, ale že by o tolik, že by vám leželi na senech, o tolik zase ne. Ne, můžu vám zavolat za chvíli. Ano, moje sekretářka je delší dobu nemocná. No čekám, až mi pošlou záskok. Věřte mi, zavolám vám za chvilinku. Jo? Naschle, naschle. Tak doktore, co je? Madame Carnot, říkal jsem vám, abyste se nehýbala, ty. Utíkejte do pokoje, já tam za chvíli za váma přijdu. Chceš tam ještě? No, ahoj, vidíš to? No, dělám na Madame Carnot. No, jak zase? No, je to prostě naše nejlepší klientka. Co? Jo, to je všechno. Ježišmarja, děti, není 80. No jistě, že na to nevypadá. Za to mi taky platí, víš? No. Prosím tě potom. Jo, miluji tě. Ahoj. Už běží, Madame Carnot. Do prčic. Promiňte se, že já mám rozdělanou pacientku, nemám čas na vás. Posílá mě agentura, jako sekretářku. A to si dali na čas. Vítám vás. Jak se jmenujete? Claudine Brunet, ale klidně mi říkejte Klaudie. Klaudie? To by vás posílá samo nebe. To ne, jenom agentura. No, to je totéž, oba dělají zázraky, že jo? Tady budu asi pracovat, že? Ano, tady. Já vám za chvilku všechno vysvětlím.
já musím jít za pacientkou. Vy si sednete a kdyby někdo zazvonil, tak řeknete plastická chirurgie Jovan a zapíšete všechno, co vám chtěli. Uvidíte, že to zvládnete. Zatím to vypadá jednoduše. Vám to určitě půjde. Plastická chirurgie Jovan, poslouchám. Bravo! Ano. Ano, ne, neděláme. Tady ne, madam. Naschledanou. Můžete mi říct, co vám chtěli? Nějaká paní se ptala, jestli děláme taky pány. Tak jsem řekla, že ne. Bylo to správně. Ale my pány děláme, může taky, tak já nevím, proč je odmítáte. Omlouvám se, já se polepším. Víckrát už se to nestane. To je moje chyba, já vám to opravdu všechno vysvětlím. Raději na nic nešajte, kdyby něco, tady máte mikrofon, já vás tady uslyším. Dobrý den, přejete si? Vy jste nová sekretářka? Ano, právě jsem přišla. Přejete si, madam? Řekněte doktorovi, že jsem tady. Ale doktor říkal, že do 5 minut bude zpátky. No to neznamená, že ho nemůžete jít upozornit, že jsem přišla. Vy máte nějak na spěch. Koho mám ohlásit? Jsem paní Jovan. Doktore, máte tady maminku. A už je 20 let mrtvá. Ale pořád se hýbe. Já jsem manželka doktora Jovan. Nevím, kdo jste vy a odkud jste přišla, ale tuším, že se tam velice rychle vrátíte. Promiňte, nemyslela jsem tím, jakože věkem vypadáte, spíš jako fyzicky. Ale to víte, na klinice člověk nikdy neví, na čem je. Také byste mohla být jeho sestra. A nebo třeba také jeho syn, že? No ano, teda ne. Je příliš mladý na to, aby měl tak velkého kluka, jako jste vy. Nějak se v tom zamotáváte, slečno. Ať je věda, kde je. Idiot zůstane idiotem. Tomu žádná plastika nepomůže. No tak to by snad stačilo, ne? Jsem se vám omluvila, tak jsem si vás spletla s jeho matkou. Taky jste se mi mohla představit. Idiota ještě drzá. No to je opravdu skvělé. Co se to tady děje? A vidím, Klaudie, že už jste se seznámila s mojí ženou. No. A tak ona už je Klaudie. No tak to už vím, proč je tady. Já se totiž tak jmenuju a poslala mě sem agentura, víte? No, pro vaše intelektuální schopnosti asi ne. Proč jsi mi neřekl, když jsem ti před 10 minutama volala, že už si sehnal novou sekretářku? Byl jsi celý nervózní, tak já jsem přišla, abych ti pomohla. Prosím tě, hlavně ne žádlivost. Teďka opravdu ne. Tato dáma právě přišla, teprve začíná poslanání sem agentura. No, to vidím. Myslím, že se hádáte kvůli mě, tak já to pochopím a odejdu. Ne. Slečno, vy všechno pochopíte, jenom když tady zůstanete. Je to opravdu moje chyba. Měl jsem si dělat čas, všechno vám tady klidu vysvětlit. Sama přiznává, že je to její chyba. Tak využijte situace a vyhodí. Víš, že tahle práce vyžaduje tak a diplomacii. Prosím tě, už jsem ti několikrát říkal, že kdybychom my dva pracovali společně, že by to nedělalo dobrotu. Nebude-li tady ona, bude tady jiná. Tak ať je tady ta jiná. Prosím tě, nech mě pracovat. Ty se mnou nepůjdeš na oběd? No nemůžu. Mám ještě rozdělanou Madame Carnot, je ještě pod bandáží, další pacientku mám na 1 hodinu a hlavně musím se udělat čas ještě na slečnu, abych jí všechno vysvětlil. Výborně. No tak ti přeju, ať to všechno stihneš. No, a pokud jde o vás, dáte mi adresu, kde vám dělali liposukci mozku. Já se vám omlouvám, manželka je strašně žárlivá. Vidí mě pořád nad nějakým ženským cizím tělem a tak si myslí, že mě to jej už nezajímá.
Dovedu si představit sebe v její situaci. Co obličejů, ňader a stehen vám denně projde rukama. Ale já je neosahávám, já je předělávám. A zapomněla jste na zadky. Těch mám v rukách čím dál víc. To víte, každá chce mít jako Jennifer Lopez. A dovolíte, když už jste tady? A u vás je to všechno příroda? Někdy mi říkají, že jsem přírodní až moc. No, klientkám budete říkat, že je to všechno moje práce. To víte, tohle je obor, kde se člověk musí naučit lhát. Klientela by z vás měla komplex a byla by nervózní. Je potřeba je uklidňovat a trošku humoru, protože jinak budou chodit jinam. Takže, jak jsem řekl, hlavně humor. Já si to raději napíšu, abych na to nezapomněla. Hlavně humor, vykřičník. A diskrétnost. No, většina dám, které sem přichází, nechtějí, aby o tom někdo věděl. Jedna druhou tady nesmí nikdy potkat. Proto taky máme ty oddělené čekárny. No a nevyslovujte jejich jméno, ani do telefonu, to si taky zapamatujte. Píšu ani do telefonu. A celebrity. Budete je tu potkávat každý den. Hvězdou našeho podniku je Madame Carnot. Její prsa už nám zaplatili vybavení kliniky, její nos materiál a ty její liftinky celou venkovní fasádu. Máme ji tu každý druhý měsíc, její 80 a chce vypadat na 40. No, proto sem asi chodí ob měsíc, že? No, většina dám sem přicházejí ráno a díky moderní technologii se večer vrací domů. No, tak jako letadla a pendolino. No to spíš jako ultrazvuk, botox, endoskopie, laser a tak. Zajímavé. A také někdy někoho odmítnete? Už vidím, že vám to začíná pálit. No jo, a když je odmítnu, půjdou jinam a mým cílem není posílat peníze konkurenci. Ne. A co když se vám některá z nich zalíbí? No tak ta poslední, která se mi zalíbila, tak tu jsem si vzal a jsem s ní dosud. No. To je otázka vkusu. Víte, jaký vynález nás živí? Ne, olala! Šerednost. Výtah. Výtah? To jich tolik padá. No, o něčem jsem slyšela, ale že by až tolik tomu nechci věřit. Ale kdo mluví o neštěstích, já mluvím o estetice, výtah, protože jsou tam zrcadla. Je to uzavřený prostor, kde si má každý čas na sebe zadívat. Horní světlo, nedostatečný odstup, tam si každý všimne každého svýho nedostatku ve výtahu. Geniální vynález. To je stáří tváří tvář. No, většina mých klientek bydlí výš než ve 3. patře. Taková je statistika, to poznáte sama. Níž málo která. Zajímavé. S vámi se člověk učí. Myslíte? Ona zas taková sláva to není, ale funguje to. Jo. A stává se někdy, že někoho odmítnete? No, to se stává, Jo. ale málo kdy. Málo. A co když se operace nepovede? No, přesně tak. To máte ale jako když přecházíte silnici nebo jedete autem. Denně berete na sebe riziko, že z vás bude mrzák, ale když jdete sem, tak vám hrozí maximálně, že z vás bude krasavice. No to zní krásně, co jste řekl. No, opravdu taková sláva není, ale funguje to. Takže je potřeba uklidňovat a trošku humoru a sledovat alarmy. Tady to bliká, takže Madame Carnot už je netrpělivá. Jdu tam, až přijde další klientka tu 1 hodinu, tak s ní vyplníte dotazník a... Uklidní mi, já vím. Přesně tak. Já pak přijdu.
13 hodin. Slečna Frantiny. Ano, to jsem já, dobrý den. Dobrý den, neslyšela jsem vás zvonit. Vy sem jdete s prsama, že? Jak jste to uhodla? To jsem na tom tak špatně? Ne, to ne. Pan doktor mě o všem informoval. Chcete, aby byly větší, že? No, tak ono zmenšit už by to asi ani nešlo, no. Proto jsem taky nezvonila, víte. Nemůžu zvonek ani vidět. Tak strašně mi ho to připomíná. Nechápu. No, ten zvonek. Knoflík na placičce. Tak strašně mi připomíná moje pravé prso. A levé ne? No to samozřejmě taky, ale tak ten zvonek tam vždycky bývá jenom jeden. Pojďte, vyplníme spolu dotazník, jako všechny nové pacientky. A vy? Kdybyste byla na mém místě, jo, nechala byste si je opravit? Takováhle prsa, ale upřímně. No, opravit. Ty se musí udělat. Máte pravdu. Nic tam nemám a přece mi to visí. Nic a visí. Můj snoubenec mi teda říká, pro mě jsi krásná. Nic horšího už mi říct nemůže. To je, jak kdyby řekl hrůza, ale já tě mám stejně rád. Ale zas taková hrůza to není, to si myslet nemůžete. A pak, někdo má rád volský boko, dá si k tomu housku, džus, kafe, no a posnídá si. Já se nemůžu smát. Ne, Dělá mi to vrásky. jděte. Dívejte, co mi to udělá, tady když se usměl. Sotva jsem ušetřila na ta prsa, no tak na lifting už nemám, že jo? Podívejte. Ale teď to nejsou žádné vrásky, to jsou vrásečky. Vždyť vy se můžete smát, jak chcete. A to já právě nemůžu. Vždycky, když se chci zasmát, tak si vzpomenu na své prsa a humor mě hnedka přejde. Mně připadají normální. Kdyby záleželo na mě, nechám je, jak jsou. Míváte ponožky? No, ponožky. Teď zrovna Ale ne. myslím jako v podprsence. Ne, Vy si je tam nedáváte nikdy? to mám jenom prsa. No tak to buďte šťastná. To nevíte, co je to za hrůzu. Mít celý večer strach, aby vám náhodou smotaná ponožka nevykoukla z výstřihu. No tak to opravdu nevím. Tak to buďte ráda, protože to nevíte, co je to peklo. A toho pekla já se chci jednou provždy zbavit. Kolik mě to bude stát? Nevím, jsem tu nová, ceny ještě neznám, ale určitě víc než ten pár ponožek. Nevadí. Někdo holt vrazí peníze do auta, no tak já to vrazím do poprsí. Víte co, já bych si totiž tak strašně přála, aby mě ten můj snoubenec měl plné ruce. Bože, tak mu nechte předělat ty ruce. Prsa nechte tak, jak jsou. Ale slíbil mi, že po tom, co jsem si nechala udělat ten nový nos, tak si můžu udělat ten prsa. A vy máte nový nos. Měla jsem ho na křivu. A není to vůbec vidět, že ho máte operovaný. To vám dělal tady doktor Čován. Ne, tady jsem poprvé, měním chirurga. Ten minulý mi to totiž dělal na 3krát, víte. Pokaždé to zkazil, ale tak teď už se mu to povedlo, co myslíte? Ale ano, pěkný nos, pár ponožek, na zimu jste vybavená. Hlavně humor. Ale ta prsa, není to moc velké riziko. Když jedete autem nebo přecházíte silnici, berete na sebe denně riziko, že z vás bude mrzák. Ale když přijdete k nám, tak to může dopadnout stejně. A slečna Frantiny, dobrý den, už se vám mohu věnovat. Já tam mám plno, odložte si. A ukažte, já se na to podívám hned. Není co, bohužel. Tak to jsou ony. No, to je nádhera. My spolu děláme velké věci. Otočte se.
Ne, co bych viděl na zádech, pravda. A děkuju. A už jste někdy postoupila nějakou plastickou operaci? 3krát nový nos. Posaďte se. Všechno jsem tam zaznamenala. Děkuji. 3krát nový nos. Můžete si sunat brýle? Který odborník vám to dělal? Na 3krát? To víte, doktora si musíte umět vybrat. No, když mi to poprvé ořízl, tak by ho málem odřízl. No. Pak si mě vzal doktor, můžu se nasadit brýle? Děkuji. Pak si mě vzal doktor Marčelin, no a ten to dělal tak, že vzal kousek kosti z kyčle a vyrobil jako náhradní nos. Jenomže to potom vypadalo, jako kdyby mi tam pod tou jako kůží rostl zub, no, tak se do toho pustil po třetí, ale tak to už se mu povedlo, co myslíte? Pokud jde o vaše prsa, ujišťuji vás, že to zvládneme na poprvé. Obě dvě doufám. No, takhle. Nejdříve si uděláme počítačovou simulaci. Budete si tak moci vybrat tvar, jaký budete chtít. A uděláte mi je ze silikonu? Četla jsem to v časopisech. Ne. Já silikon nepoužívám, hrozí nebezpečí úniku. Ode mě se nikdo nic nedozví. Úniku silikonového gelu. No, už se stalo, že protézka prosákla, silikon byl příliš řídký a dostal se až do podpaží. A vy, která máte už kus kyčle v nose, abyste měla ještě prsa pod paží. Slečno Frantu, já bych vám navrhoval 2 roztomilé protézky na bázi fyziologického roztoku. Tvar si budete moct vybrat, jaký budete chtít, jestli takhle jako jablíčka nebo hruštičky. To záleží úplně opravdu také na vás. Jako. Pěkné. Patrně, pán doktor. No a já už jsem se rozmyslela. A doufám, že budete rozumná. Žádné kulichy bych vám dělat nechtěl. To víte, teďka je móda úplně jinde. Ale tak vidět doufám bude. Nebojte se, budou se vám houpat do kroku. Tak si je vemte a pojďte do kanceláře. chirurgie Žován, poslouchám. Ano, dotýkají se vám stehna. To není zas tak nic dramatického. I když je úplně roztáhnete, no tak to přijďte. Ve čtvrtek v 18 hodin. Naschledanou. To jste mě teda polekala. To ze začátku každého. Časem si zvyknete. Všechno jsem slyšela. Jde jsem s prsama, s nosem byla předtím. To máte jako s nutelkou. Jak jednou začnete, nemůžete přestat. Ale vy jste hezčí než ta před váma. Však taky bylo na čase, aby ji vyměnil. Já tady jenom zaskakuju. Poslala mě sem agentura, víte? No, všichni tady jenom zaskakujeme. Ale já si myslím, že pan doktor si přál, abyste neopouštěla pokoj. A s tím si nedělejte starosti. Já vím moc dobře, co mám dělat. Já už jsem tady jako doma. A tam na pokoji je hrozná nuda. Já vím, že jste tady jako doma. Ale kdyby vás tady pan doktor přistihnul, tak vás vytahá za uši. Tak, to už mám dávno za sebou. Uši i všechno ostatní. Vždyť já už od samého vytahování nemám kůži, ale pergamen. Vnouček mi přestal říkat babi, no říká mi papi, jako papírusko. On sám trošku vypadá jako blbeček, to má totiž posnaše. Nedali bychom si čaj? A myslíte, že ho můžete? No, nebojte se, na mě on si nedovolí.
Já jsem jeho nejlepší zákaznice. Na mě on si může všechno vyzkoušet. Úplně všechno. Já jsem pro každou špatnost. Kromě zadku teda. Zadek ne, umělé pozadí to ne. Já totiž hrozně ráda sedím. A proč všechny ty operace? Teda v tomhle věku člověk by řekl, no. 80. A není to vidět, že jo? No takhle ne, no. Víte, já si každé 3 měsíce nechám něco opravit, baví mě to, no a zabiju tím čas. A proč chcete být mladší? Je zatím vším nějaký mužský? Ježíš ne, já jsem žena. Ale tak jsem to nemyslela. A já vím, spousta ženských to dělá kvůli manželovi, nebo ani koho ulovili, že jo. No, to já už mám dávno za sebou. Já jsem 4násobná vdova. No to jste musela své manžely zabít? Hledá vás policie a vy teď měníte podobu, aby vás nenašli, co? Ale máte bujnou fantazii, dělám to pro sebe. Já chci mít kůži hladoučkou, jako je tahle. Když nic, tak je s váma aspoň legrace. Chcete čaj a nemůžete ho pít, co? Já jsem měla někde brčko, ale ztratila jsem ho, ale to nevadí, já se napiju takhle. A teď vážně, mně se vrásky líbí. Svědčí to o životě. Je to takový svědectví rodinného života. Takovej inventář zážitků. No tak mít držku jako inventář. O tím já jsem nikdy netoužila. Chci si dělat radost. Já vždycky, když odsud odcházím, tak mám pocit, že začínám nový život. A to vám nevadí, když odsud odcházíte, že jste celá modrá, že máte modřiny? Ne, já jsem vždycky milovala seriál Šmoulové. Tak teď už vážně musíte odejít zpátky na pokoj. Víte dobře, že se tady nesmějí pacientky potkávat. Tak se podívejte, kdy se někdo objeví. Vy znáte paní Jovan? No, aby ne. Ta se sem cpe od rána do večera. Protože taky kdo by se cpal do ní, že jo? Já miluju sprosťárny. No, jediné, co se mému muži na vás nepodařilo předělat, je ten váš slovník, že, madam Carnot? A pardon, já jsem si vás nevšimla. Já totiž nemám ještě oči na zádech, víte? Ale dobrý nápad, aspoň se sem budu moc vrátit. Zmizte do svého pokoje, odradíte nám klientelu. Ale vždyť my jsme nedělali nic špatného, jenom jsme tady spolu pili čaj a právě jsem říkala madam Carnot, aby odešla na pokoj. Milá slečinko, nevím proč, ale vás tu také nemohu ani cítit. Ona za nic nemůže. Jí nechte na pokoji a pojďte si to vyřídit mezi náma starejma rachotinama. Zavolejte mi doktora, ale okamžitě. Ano, už běžím, ale jste si jistá, že vás dvě tady můžu nechat o samotě? Ne, pana doktora nechte na pokoji, protože ten má stejně strčený nos zase mezi něčíma kozama a to je přesně to, co vás tak žere, že, paní Žován? To je ta vaše žádlivost, která vás sem pořád tlačí. Vy se tady necháváte latat naposled, za to vám ručím. Tahle klinika je taky moje a vy to moc dobře víte. Bez mojí věrnosti by byla v dost žalostném stavu, že, ta vaše klinika? Díky mojí fasádě jste mohli nahodit tu její. No, pojďte, madam Carnot, teď už opravdu musíte si odpočinout. Jo. A pokud možno na věky, ženská jedna bláznivá. Ať už vás tady nikdy nevidím. Žádlivko. A to všechno jenom proto, že nedůvěřujete svému manželovi. A to ani natolik, abyste se svěřila do jeho rukou. Podívejte se na sebe, jak vypadáte. Vždyť vy se do těch svých frásek jednou zřídíte. No, podejte mi skalpel, já se do něj pustím. Doktore, máme tady příjem. Co se teď děje? Pojďte otrhnout, mumie se vrací. Že už to obě staré na to. A madam Carnot.
Řekni, ať se mi okamžitě omluví. Ona nesmí mluvit, riskuje komplikace. Utíkejte do svého pokoje, já tam za váma hned přijdu. Já už ji tady na klinice nechci vidět. 20 let jsem vedle ní neviděla chlapa. Za to ji tady vidím pořád. Já ji zabiju. Každý měsíc se moje let mladší, tak to musím stihnout, dokud ještě proletá. Zrůda jedna absolutní. Tak už jsi skončila? Zrůda jedna. Co se to s tebou děje? Miláčku, dítě, já tě vůbec nepoznávám. Já tě miluju. Miluju tě a já už nechci, abys tohle dělal. Aby ses pořád dokola dotýkal všech těch ženských. Ta stará příšera má pravdu. Já umírám žárlivostí. Mně už je zima. Mohu si vzít sako? No a to je zase kdo? Doktore, já to zařídím. Odvěďte si svoji ženu do kanceláře. Potřebujeme vaši péči. Pojď do kanceláře, já ti tam dám zobnout prášeček. Co se tady stalo? Pohádali se. Obě sní o stejném těle. O tom doktorovi. Už jste si vybrala tvár? Ano, za 14 dní mi to pan doktor udělá. Pak si tady prý 24 hodin pobudu a pak už půjdu domů s novým poprsy. To je geniální, že? To ano. Tak za 14 dní naschle. No, nevím, jestli tady budu ještě já, ale každopádně vám budu držet pěstě. Děkuji. No, nevím, jestli se tady potom náhodou nenechám ještě udělat liposukci stehen. Nechte, ale ne všechno najednou. Postupně. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Plastická chirurgie, Žován, poslouchám. Ne, pane, to bude nějaký omyl. Tady není řeznictví. Nashledanou. Bav! Já věděla, že si vás tu nechá. Takovou pěknou, jako jste vy. Jen tak nepotká, pokud si ji neudělá. Já jsem si hned všimla, že se mu líbíte. To myslíte vážně? Připadá vám, že si dělá legraci? No, Madame Carno, člověk nikdy neví, jestli se směje nebo má zlost. V mém věku už se můžu dovolit klamat tělem. Když jsem byla mladá, hned na mě každý všechno poznal. Tak se to snažím dohnat. Lžu stejně, jako když kejchám. Já lžu prostě furt. Lžu, kolik mi je, prostě pořád. A jak se vám líbí doktor? Jo, je to pěkný mužský. To ano. No a kdy už ten doktor přijde, myslíte, že se mu povedli? Prsa? Tak ty on nikdy neskazí. A to je právě to, co sere jeho ženu. Vám je dělal taky? Na ty už vyzkoušel všechno. Proto má tolik slev. Na prsa, na boky, na břicho. No ale to mě zajímá. Přemýšlím o liposukci stehen. Vyplatí se to? No, helejte, zkusila jsem všechno. Stehna, boky, všechno. A bolí to? No, tak podívejte se. Jehla, takhle dlouhá, jako ta na pletení, hadička. A teď to takhle jezdí pod kůží a vysává ten sajraj. Občas se to ucpe. Neděste nám jí, nebo na to nebude chtět jít. Jako já jsem přemýšlela, že bych něco chtěla i na zadku, ale... Zadek ne. Ne? Ne, tak ten ne, na ten já si sáhnout nenechám. Kde pak? Je pěkný a když je na co koukat, tak se fakt líp žije. No a jak se vám líbí teda ten doktor? Jo, je to pěkný mužský. To ano. A díky tomu si mohl vzít svoji manželku. Protože ta byla zase bohatá.
Svým způsobem je to pěkná ženská, tak asi jí miloval, že si ji vzal, ne? Ale teď už je mnohem starší nežli on. Ale to byla už tenkrát, když se poznali. To ano, ale dneska je to hodně vidět a pro plastického chirurga je to velké neštěstí. A proč si ji nikdy nepředělal? Vždyť on by to dokázal. Dneska? To už je pozdě, to by musela začít dřív než já. Tak kde je ten doktor? Já se nemůžu dočkat, až mi ty bandáže sundá. Už by tady měl být. Po vás má ve 3 slečno X. Tak jestli tam není jméno, tak je to vždycky nějaká celebrita nebo filmová hvězda. No tak to jestli má po mně ve 3 hodiny nějakou celebritu, filmovou hvězdu, tak to mi to nesundále přímo strhne. Vy si stěžujte, budete to mít za jedny prachy s depilací. A vás tu ale najednou je. Slečna Frantiny čeká, až ji strhnete bandáže a madame Carnot přišla, abyste ji zkontroloval. A možná připích trošku botoxu. Botoxu teď? No ano, podívejte, paní doktore, tady pod obočím se mi udělalo pár raz. Není to moc poznat. Tak pojďte, slečno, Frantiny, stáhneme to z vás. Zavejte Madame Carnot radši do 1, ne, do 2, 1 necháme pro návštěvu ve 3, nebo nejdřív přežehlíme Madame Carnot. Tak, ale ne. Pojďte, dáme injekcičku, fabulonku. Dobře, děkuju. A jo, a Klaudie, pro návštěvu ve 3 zachovat absolutní diskrétnost a humor, spoléhám na vás. Jo. Tak, a nebuďte překvapená, že tam budete mít modřiny, ale myslím, že jsme jinak odvedli dobrou práci. A myslete na to, že potom bychom udělali ten zadek. No zrovna jsme o tom mluvili. A jestli si necháte udělat obě půlky najednou, dostanete slevu. Doktore, Madame X už tady byla, nebo jí budeme zakládat novou kartu? Běžte do pokoje, hned tam za váma přijdu. Já si myslím, že... Pane doktore, já půjdu do 1, protože já už jsem ve 2 vyluštila všechny křížovky. Jen běžte, Madame Carnot. Jen běžte, já musím ještě něco si tady vyřídit s Klaudií. Co je, doktore? No, Klaudie, chtěl bych vám říct, že jsem s vámi velice spokojen. Nechte toho, nebo se budu červená. Velice mi pomáháte a jste velmi milá na klientelu, která si vás velmi rychle oblíbila. Jste taková ideální partnerka. Já k vám... Tak já jdu zase do 2, protože tam je líp slyšet. Příště uříznu ušek. Ale že je nás půl veselo, že? A co kdyby teď přišla vaše manželka? No jo, moje žena. Vy mi to nebudete věřit, ale já jdu právě od ní. No tak to vám opravdu nevěřím. Ano, raz, dva. Právě jsme obědvali a ona souhlasila, že si zbalí kufry. Nejděte na to příliš rychle. Vždyť se známe sotva 14 dní. Chce začít svaky pod očima a když už to budeme, tak něco navíc prostě, no. 10 let o tom nechtěla ani slyšet. Tak, jenom 10. No, myslím, že změnil názor kvůli vám. Já si myslím, že z vás má strach. No, strach jde spíš z ní. A nezačínejte i vy. A vůbec nezapomínejte, že na vás čeká slečna Frantiny. Tá, máte pravdu. Mal bych na ní zapomněl. Takže, pokud jde o mou ženu, dáte jí do pokoje, bude tady minimálně týden. To minimálně je na ní dost práce. Tak co naše prsíčka?
Dejte mi šéfa. Ano, tady Klaudie. Musím mluvit potichu, jsem na klinice. Ano, slibuju, do 2 dnů mám tu reportáž hotovou. Za chvilku sem přijde dokonce nějaká celebrita. Cože? Dáš to na titulní stránku? Tak vidíš, ještě, že jsem tady zůstala celých 14 dní. Víš, co mi toho napovídal? Škoda, že tam nemůže mít fotku. Je úžasně sexy. Jo, pro ten článek skvělé, ale já jsem se zamilovala. Jo, do něj. Neboj se, budu se držet tématu. Ano, ne je ženatý. Jo, zavolám zítra. Slibuji. Já vím, že jsem dobrá novinářka, ale taky svobodná novinářka. Dobře, tak zítra. Neposlouchala jsem, ale všechno jsem slyšela. Jste novinářka. Nebojte, ve mně to bude jako v hrobě. A pro které noviny pracujete? Měla jsem napsat reportáž, ale kdybych bývala věděla. Doktor, co? Taky jste se zamilovala. Jak taky? No mně se to stalo na začátku taky. 75% pacientek miluje své plastické chirurgy. Je to prostě tak. Napište to do té své reportáže. A navíc ten náš je opravdu fešák. Je to sám pan stvořitel. Může nás předělávat, jak se mu zachce. Může nás nechat omládnout. Tak se nedivme, že mu všechny chceme projít pod rukama. Ale já kašlu na to, že je plastický chirurg. Mně se líbí jako chlap. Jeho oči, pusa, to tělo. Ajej, tak to je horší, než jsem si myslela. Ale on svoji manželku nikdy neopustí. A navíc se chce nechat operovat i ona. Ano. No vlastně jsem něco slyšela. Myslíte, že na mě by chtěl taky něco předělat? Ne, vy nic nepředělávejte. Člověk by věřil, že si vás vymyslel. Vždycky, když vás vidím před klinikou, má pocit, že se urvala reklama nad vchodem. To říkáte, abyste neudělala radost, že jo? Ano, ale zase buďte ráda, že vám je potřeba pozvednout morál, a ne kozy. Že to říkáte zrovna vy, která jste si nechala zvednout už kde co? No právě, chraň vás Bůh to udělat jako já, protože to chce každá mít nosánek jako Nicole Kidman, zadeček jako Jennifer Lopez a být mladá jako Miss Francie. A podívejte se na mě, jak to dopadne. S nosem Michaela Jacksona, zadkem Liz Taylor a stará jsem jak Metuzalem. Ale vy si stěžujte. Vždyť vy vypadáte jak Hollywood v kostce. Hollywood, jo? Ježiši. Běžte honem na pokoj. Přijde Madame X. Já tu komedii musím dohrát až do konce. No tak kdybyste potřebovala pomoc, tak víte, kde mě hledat. Ne, znáte heslo, Madame Jovan. Nevidím, neslyším. Nebojte, u mě to bude jako v hrobě, i když na to je čas. Strhne mi zvonek hvězda. V 15 hodin mám schůzku s doktorem Jovan. Je tady? Dobrý den, madam. Dobrý den. Tak je tady nebo ne? A vy jste? Madame X. Promiňte. Musím zkontrolovat, jestli jste ta, kterou doktor očekává. Chybička se vloudí a znáte ty následky, když se 2 pacientky zamění. Potom vám zvětší nos a vy jste si přišla třeba pro prsa. Doktor mě zná a velice dobře ví, pro co jsem si přišla. No, neřekl mi, jestli mám s váma vyplnit dotazník. Už jsem tady byla víckrát. Nenamáhejte se. Já jsem ostatně nikdy žádný dotazník nevyplnila. No tak ho vyplníme teď, alespoň získám váš autogram. Vy jste mě poznala. No, jistě, ten váš pohled.
Můžete to všechno ze sebe sundat, teď sem nikdo nepřijde. Počítám s vaší diskrétností. Jsem ráda, že vás poznávám. Sleduji vaši kariéru již dlouho. No, dobře. Doktor je tady? Ano, má tam slečnu Frantiny, ale to není na dlouho. No to jste opravdu diskrétní. To takhle prozrazujete jména všech vašich pacientek? Ne, slečna Frantiny není nikdo tak důležitý jako vy. S celebritama my jednáme úplně jinak. No dobrá. Upozorněte doktora, že jsem tady. Jako by se stalo, ale teď vás poprosím, abyste šla na chvilku stárnout do čekárny. Do 1 nebo do 2? Do 2. A do prdele! Vydala jsem do 1. Řekněte doktorovi, že čeká. Jako by se stalo. Poznala jste ji? Ne, kdo to byl? No přece Karin Depilé. A v čem hrála? Vy jste neviděla Zoufalství lásky? To mi nic neříká. Karin Depilé, nová hvězda francouzského filmu. A co ještě natočila? Ve Francii už nic. Odešla do Hollywoodu. Viděla jste Titanic? No tak asi jako každý, ne? No tak tam v jednu chvíli mezi cestujícími druhé třídy otevře dveře taková mladá dáma. No a dál? Zase je zavře. A dál? Nic, vrátila se zpátky do Francie. Tak to opravdu neznám. No, jak abych řekla, ani mě to neudivuje. Tak, Bože. prosím, a za týden přijďte na kontrolu a zpěte střídat a takhle, aha. A ty modřiny zmizí? Ale samozřejmě, ale zpěte střídavě na uších a na zádech, jak jsem vám to řekl. A to, že necítím bradavky, to je taky normální? No, do půl roku je ucítíte, určitě. Ano. Tak jak to dopadlo? Ale ano, já myslím, že výborné. Pravé sice trošku táhne, takže slečna má obavu, že... Ale doktor má pravdu, to je normální a příští rok vám to spraví. Co to tady plácáte, madame Carnot, a co tady vůbec děláte? Zmizte do vaší čekárny. Nebo vám nepíchnu botox. Ale no tak doktor, nebuď tak krutej. A slečno, jak jsem vám řekl, tiskněte pěkně bradavky jednu k druhé, takhle. Prsa. Jednu k druhé. Ať se vám tam, z vašeho pohledu asi takto, tlačte pěkně jednu k druhé, když se vám tam mezi kozama udělalo pěkný údolí. A vyprovázet vás nebudu. Nashledanou. Nashledanou. Karin, ta 3. hodina už přišla. Titanic Depilé čeká v 1. Klaudie, madame Carnot má na vás špatný vliv. Mám. Zapněte záznamník a běžte mi uklidit do kanceláře, než tam vemu madame X. To je péče, takovou ještě nezažila. No tak šup, šup. Co si to dovolujete, doktore? Můj zadek vaše ruce nepotřebuje a ostatně zbytek také ne. Ještě jednou na mě sáhnete. Vždyť na vás není co vylepčovat. Vy mě můžete. Opravdu můžu, ale proč? Ti váš zadek je tak nádherný, že byste si ho zasloužila vepředu. A dobrý den, vítám vás. Jak se máte? Vy máte novou asistentku. Ne, to je pořád ta samá. Tady vidíte účinnost našich nových metod. Vy žertujete, doktore. Samozřejmě, ale je pravda, že dneska umíme dělat zázraky. Jsem rád, že mám vaši důvěru. Myslíte, že byste mi mohl udělat něco s rty? A chcete mít větší, plnější? Přesně tak. Cítím, že mi brzdí kariéru. No, mluvím sám proti sobě, ale musím říct, že ústa máte nádherná, ale vylepšit se to samozřejmě vždycky dá. A nezmění mě to moc. To se pozná. Vy jste si nechal udělat nové zuby. Vy jste si toho všimnul? Ano, právě proto se mi teď zdá, že mi ty rty k ní moc nejdou.
Dřív, když jsem se smála, tak jsem zuby moc neukazovala. Hlavní roli hrály rty, ale teď, když mám ty zuby nové, tak je ukazuju. A najednou jsou ty rty méně vidět. Udělá vám něco úžasného. Musí to vypadat přirozeně, ale nesmí se to přehnat. Trošku kyseliny injekčně aplikované okolo rtů odstraní váš poněkud upjatý výraz, který vám brání v tom. A bude mě to bolet? To není drahé. A na oba rty vám dám i slevu. A ostatně, až vám ukážu účet, budete ještě pod narkózou. Vůbec si toho nevšimnete. Ne, vážně, bude mě to bolet? No, oblast rtů je velice citlivá. Udělá se tam malý otok, který bude 2-3 dny přetrvávat, ale pak budete ráda, že jste tady byla. A nebudu potom vypadat, jako kdyby mě píchla vosa? No tak jistě vypadaly vaše kolegyně, které se obrátily na špatnou adresu, víte? Mezi námi existují zedníci fasádníci, ale i praví umělci a věřte mi, že já jsem na lešení nikdy nestál. No, chápejte mě, já bych tam nechtěla mít 2 polštáře. Nebojte, za hodinku jdete domů. A poznají mě potom moji fanoušci. Ale jistě, jenom se jim bude zdát, že jste změnila barvu rtěnky, tak chcete tu novou hubu nebo ne? Máte to tam uklizené? Můžete tam s madam Hérečkou povečeřet z podlahy? Pracovní prostor je připravený. Takovouhle pusu bych chtěla, doktore. Takhle našpolenou, jako děťátko. No tak vám takovou uděláme. Ale já nechci, aby měla moji pusu. Tu mi ukrást nemůžete. Ale ne, té vaší se ani nedotkneme a teď pojďte na místo. Buďte si jistá, že vám se podobat rozhodně nechci. Co si ta osoba o sobě myslí? Takovou pusu, jako mám já, mít v životě nebudete. Klaudie, jestli okamžitě nezmrknete, tak vám tu vaši pusu zašiju. Měl byste se s ní rozloučit, doktore. Ta čest vaší klinice rozhodně nedělá. Já se vám omlouvám, ona nám jí sem poslala agentura. Je tady jenom na záskok. Já mám na nějakou diskrétní atmosféru kašlu. Tady klinika doktora Žován předělává Karin hubu. Bude mít novou držku, halo, halo, tady je veliká Karin. A ona tady vykřikuje moje jméno. Dělejte něco, doktore. Podívejte se na její hubu. Ona musela tady něco sníst nebo vdechnout, to není normální tohleto. Neznali jste ji předtím, nepoznáte ji potom. Karin Depilé chce mít hubu jako kačer Donald, aby získala zlatou palmu. Klaudie! Halo, halo. Jestli to okamžitě nenecháte, tak já vás vyhodím ven. Tady je Klaudie. Podívejte se na ní. Halo, halo. Nechte to. Já se omlouvám. Já vám to všechno udělám zadarmo. Tak co pak se to tady děje? Karin Depilé, hvězda mávající dveřmi na Titaniku. Pomozte mi sklidit více, podívejte, teď úplně mimo. Halo, veliká Karin. Drží hubu. Je to. No mi řekněte, na co jste čekala vy, která máte pořád uši na dveřích. To vám nefunguje na slouchátko. Funguje a já jsem 3krát nechala přepsat poslední vůli. Tak na co jste čekala? No mně se líbilo, co říkala. Tak jsem si to chtěla vychutnat až do konce. Snědla celý Platovitagon. Co je to? Opium. Nedal byste mi 2 tuby? Proč to snědla? No z lásky přece. Doktorovi? No vidíte, jak vám to myslí. Ani to nemusíte mít napsaný ve scénáři. Podejte mi radši tašku. Podejte mi sem tašku, prosím vás. No a já jsem tady děvče pro všechno, nebo co? Proč to udělala, tohleto? A že se tak pustila zrovna do mě? Musím asi pro ní představovat ideál ženské krásy. No, víte, Lidé nás stále vidí v rolích, které hrajeme. vidíte, co o vás věděla? Všude je to stejné. Vždycky mě poznají. Vzpomínám si v loni na festivalu ve Varech. Měla jsem kulicha, černé brýle a lyžařskou bundu a přesto jeden muž v tom davu poznal. No, uprostřed června. Tak,
Tady máte, pane doktore. A dejte to trošku stranou, ať tady mám plác. Měl byste ji rozepnout. Prosím. Měl byste ji rozepnout. Jo, máte pravdu. Máte pravdu, měl bych ji... Tak, sedíš. Ťuk. To je v pořádku. Tak, počkej, co to? Ježiš, co to? Klaudie, co to? Klaudie! Klaudie! Ježišmarja, co děláte? Nechte ho! Klaudie, ježiš! Nechte to! Klaudie! No neruším. Ježiš, tak to nám tady ještě chybělo. Může mi někdo vysvětlit, co se to tady děje? Drahoušku, dovol, abych ti... Daj píchnu ještě sedativum a bude v pořádku. Drahoušku, dovol, abych ti přecel Karindepile. Karindepile, to je moje žena. Bylo venku slyšet, jak volala moje jméno. No, já vůbec nic nechápu. No, dostala záchvat, víte, ona je neobyčejně citlivá. No, víte, madam Žová, já jsem tady inkognito. No ale za to já ne. Já jsem spolumajitelka téhle kliniky a vyžaduje tady klid a diskrétnost. No neprovozujeme bordel. Chodí sem k nám celebrity. Teď bude spát. Trošku mi tady zbylo, nemá jinou chuť. No tak... Vidíš, drahoušku, ještě tady nikdo není. Než se tady všechny objeví, můžu se ti v klidu věnovat. No, ty si je sem znova sezval? Ale nezačij zase. Jsou to naše pacientky, potřebujeme je. Nikoho jiného v nich nevidím. No jistě. Prosím tě, já nechápu, jak můžeš být tak žárlivá. No, ty nechápeš vůbec nic. A teď je to samé, jako kdyby byl karosář a spravoval rozmácený auta. Vždyť na vzhledu přece nezáleží. Já bych jí teď nejradši namočila hlavu do vyjetýho oleje. Ale teď to dělám všechno pro tebe, pro naší kliniku, no tak pro tvoji kliniku. Potřebujeme je. Musíme jít rádi, že se sem vrací. Ale teď už si musíme pospíšit. No, říkáš to, jako bych byla urgentní případ. Ale ne, já mám strach, aby si to nerozmyslela. Jo, protože zítra už by bylo pozdě. Ale ne. Já tě mám rád takový, jaká jsi a budu tě i milovat taková, jaká budeš. No hlavně, že mě miluješ. No kdybych tě nemiloval, tak tě 10 let nepřemlouvám, aby si se svěřila do mých rukou. No tím chceš říct, že už jsem před 10 lety byla zralá na skalpel? Ale ne, pořád děsí, náš věkový rozdíl, ale proti přírodě nic neuděláš. A abych se jí odvděčil, tak prostě pomáhám těm, se kterými se příroda moc nemazila, což samozřejmě tvůj případ není. Samozřejmě. No ale doufám, že si teda alespoň poslal domů tu tvoji novou sekretářku. Ano, poslal, včera večer jsem jí samozřejmě domů poslal. No takže ona se sem dneska vrátí. No jestli bude lépe, tak ano. No nebudu přece volat agenturu, aby mi poslali záskok za záskok, ne? No ale ona je do tebe zamilovaná. No to ty seš taky a nevyhazuju tě. A ztrácíme čas. No. A hlavně ty. No tak ale souhlasila jsem jenom s očníma víčkama. No ano, s víčkama. A když už tom budeme, taky trošku okolo. Hlavně už mě prosím tě nech na tebe šáhnout. No nic jiného bych si nepřála. Počkej, počkej, tady nezačínej zase. Víš moc dobře, jak po té celodenní dřině na tom večer jsem. No, a ráno taky, že jo? Jenomže mezi tím je celá noc. No a spát mám jako kdy. Ale prosím tě, ty budeš mít znak bandáže, budeš tady týden, tak se můžeš přesvědčit, že se tady nic neděje.
Ale kdyby si konečně souhlasil s tím, abychom pracovali spolu, tak bych se o to mohla přesvědčovat každý den. Ale já nechci, aby ses unavovala v práci. Ty chceš radši, abych se nudila doma, že? Hele, mám na tebe 3 hodiny a to zrovna není moc. No, ty dovedeš člověka potěšit. Ale tak jsem to nemyslel. No já jsem to pochopila. Ale nic si nepochopila. Já tě opravdu mám rád, taková, jaká seš. A počkej, až tě změním, to tě budu milovat. Pojď, jdem na to. Nezavírejte. Vy jste taky objednaná. Můj botox. Doktor mi ho slíbil. A hele, on už je tady, jo. A dneska je velký den, operuje madam. Kolik jí vlastně je? No, já jen vím, že se narodila 2. července. Vypadá spíš na prosinec. Co je vám? Ale nic, bolí mě hlava. To mě mrzí. Můžu si za to sama. Ale za nic se nestydím, co se tady stalo. A proč teda musíte napsat ten článek, ne? Ne, to už nemusím, na ten už taky nemyslím. Tak, co tady děláte? Chci ho ještě jednou vidět, toho mizeru. Prosím vás, podívejte se na sebe. Na vás jich musí mít chuť. Jo, chuť jo, ale jak se nažerou, tak zmizej. Máte štěstí, jste krásná ženská. Já jsem se soutěže krásy zúčastnila pouze jednou, jako členka poroty. A myslíte, že ji pořád miluje? A on takhle asi nepřemýšlí. Má rád svoji práci. No a jsou společníci. A to máte jednoduché počty. Jí patří 80% a vám zbývá těch 20 na to, abyste ho dostala. Máte pravdu, nechám si na něj radši zajít chuť. A běžte na pokoj, přijde Madame X. Tak ta by si místo rtů měla nechat radši zvětšit mozek. Heleďte se, myslíte, neříkala jsem včera nějak moc nahlas její jméno? Jestli si dobře pamatuju, tak jste teda asi jednou řekla jméno Karin, ale zas tak nahlas to nebylo. No tak to jste mě uklidnila. Do dvojky. Hejko, říkal jsem ti na lačno, kde seš na lačno? Ale já jsem nelačno. Jedno malý kafe bez cukru. Teď jsi mi tam říkala, že jsi do něj namáčela housku. No, do kafe? Nikdy. No, tu jsem si namáčela do vajíčka. Víš dobře, že jinak ji do sebe nedostanu. Ty jsi ráno ke snídani měla vajíčka. No, byl jsi ve sprše hodinu. No tak jsem myslela, že tím zajím ten koláč. Ale sýr jsem nedojedla a vína ani kapku. No tak to ti teda děkuju. No ale je mi nějak divně. Já se ani nedivím. Prosím tě, běž zpátky, budem čekat, až vytrávíš. No ale já mám hlad. Běž si lehnout. Tady má Madame Carnot, přišla jste nějak dřív. Se mnou si nedělejte starosti, pane doktore, já mám času dost. Hejte, koupil jsem vám do čekárny nové křižovky. Děkuju, ale já mám v mobilu hry. V mobilu hry? No já bych čekal, že ve vašem věku budete mít sebou spíš pletení. Já vám platím za to, abych tady omládla, a ne abych tady štrikovala jako nějaká stará bába. A když háček, tak na vás. Tady máte ještě Děkuju. katalog. Děkuju. A doufám, že s tím vším nevystrčíte z čekárny nos dřív, než pro vás Klaudie přijde. A jestli ano, tak vám uříznu. To by vám strach nedovolil, pane doktore. Ještě uříznu jazyk. Doktore, já se vám strašně moc omlouvám za ten včerejší. A tak nic tak strašného se nestalo a to mi řekněte, proč jste tu tubu spolikala celou?
Bylo mi zlé a myslela jsem, že mi to pomůže. A já dělám také chyby. Jsem z vás nervózní a vy ze mě. Jsme zkrátka ze sebe nervózní. To už je minulost, zapomeňte na to. Vy dobře víte, že není. Ale ano, teď už bude mezi náma jenom práce, práce a práce. To ale neznamená. Znamená. Vy dobře víte, že ne. Ale ano, a co vaše žena? No, moje žena. No tak ta buď spí nebo tráví. A my tady hlavně neděláme nic špatného. To máte pravdu. My tady kolem sebe jenom 14 dní chodíme, dotýkáme se, pokukujeme po sobě, takže vlastně neděláme nic špatného. Pokukujeme po sobě, jo. Ano, a výsledkem toho je, že vaše žena žárlí a já se trápím. No, protože mě přitahujete a já vás taky. Přitahujete se vzájemně. To neznamená, ale vy milujete, miloval jste a stále budete milovat vaši ženu. No a co vlastně chcete, abych ji nemiloval? Tak najednou, to přece nejde. Já jí totiž za mnohé vděčím. No tak jí vraťte, co jí dlužíte, potom se uvidí. A mojí milenkou být nechcete. A vy mě máte rád. No jistě, já miluji všechny ženy. No počkejte, proto taky dělám tenhle obor, abych je dělal šťastnými, ale vás miluji, aniž bych myslel na práci. Vás miluji, protože vy jste dokonalá. Dokonalá. Dokonalá, protože jste přirozená. Zapomeňte na to, doktora, pojďme pracovat. Pracovat? No dobře, pracovat, podejte mi diář. Dokonalá, dokonalá. Vaše žena byla zpočátku taky dokonalá a nakonec jste ji šel operovat. No jo, ale vy nejste tak stará jako ona. Ale vy taky ne. Hejte, mužům se často vyčítá, že si berou mnohem mladší ženy. Tak aspoň oceňte, že já dělám opak. To ano. A teď k nám dvěma. A co vaše žena? Nechte jí spát. Přišla naše chvíle. Ne, tady ne. Ano, tady na té. Tak jdu sem. Tak kam? Tak sem. Kde? Tak třeba do kanceláře. Do kanceláře, tak do kanceláře. Co je? No já jsem tady děvče pro všechno. Vy jste se taky vrátila. Dobrý den. No nebojte, půjdete přede mnou, protože vy jste ta hvězda. Bude to trvat dlouho? Na jak dlouho má doktor práci? No, tak to já nevím, to se musíte zeptat Klaudie, ale že tady ještě není, možná se skočila do krámu. On si tu doktor nechal? No nesmíte se na ní zlobit pro ten včerejšek. Nebyla při smyslech. A tohle všechno jako patří komu? Tak to já nevím. A vy jste se vlastně vrátila proč? No, pro trochu botoxu. Minule mi ho aplikoval tady, vidíte? No a teď ho potřebuju tady. Dobrý, ne? Jo, je to machra. Ano, ano, ano. Ano, ano. A
vy sem jdete s pusou, že jo? Ano, jenom taková droboučka, úpravička. Vám už to dělal taky? Ano, tam. Ano. Já vidím, nejsem slepá. Já jsem si nechala aplikovat výplně, ty jsou tam na pořád, když už, tak už, že jo? Já jdu jenom na injekce. No, tak to jste tady za chvilku zpátky. Mně můžete věřit. Ptejte se, na co chcete. Ještě. Žádné další otázky už nemám. No, já bejt váma, když už jste jednou tady, tak bych si s tou pusou nechala udělat ještě něco. Ale co? Prsa. Uklidněte se. No vy to nějak prožíváte. A potom já jsem se svýma prsama spokojená. Ale jo, máte je dobrý. A zadek ten druhý zadek, jo. Zadek. Teď je v módě zadek. A možná máte pravdu. Mám ho poněkud placatý. Myslíte, že by mě to pomohlo v kariéře? Ano. Kolena, jo, na kolena, Co kolena? Co mám s kolenama? No, poradím se s doktorem. Ale co ten kde sakra dělá? Už. Bude tady. Pojďte se posadit. Neviděli jste manžela? On nebyl u vás? No, asi je u sebe v kanceláři. No vidíte, že ne, jsou tam dveře do kořán. No tak asi nějaký urgentní případ. Není mi dobře a je mi zima. Nemohla byste mi podat sako? No jistě, ale kde ho máte? No v té pracovně. Oho. Výborně, tak tady ho máme. Tak prosím. A pojďte si zase odpočinout. Děkuju vám. Promiňte, slečno, já jsem tam vzadu ještě musel udělat trošku pořádek, je tam hrozný bordel. No tady to není o nic lepší. Promiňte, já jsem neslyšel, že jste přišla. No, jestli pak myslíte na mé pozadí? Pardon? No trochu mi visí, nemyslíte? Moment. Hned to bude. No a počkám. Já jsem to tady zapomněl. Prvé, teď jsem si to musel obout. Tohle tady zůstal minule. Klaudie, už to můžete pro dnešek nechat, už to stačilo. Denně cvičím, ale moc to nepomáhá. Jinak ho mám ale svalnatý, sáhněte. Ne, já jsem viděl vaše filmy. Tak to jste neviděl mě. Když je záběr na zadek, tak mám vždycky double. Dobrý den, slečno X. Dobrý den. Klaudie by vám chtěla něco říct. Já jsem se vám chtěla omluvit za ten včerejšek. Říkala jsem věci, které jsem říkat nechtěla. No, nechtěla jsem je říkat tak nahlas, no. Chápete, Klaudie se vám omlouvá. Když už jste tak upřímná, co si myslíte o mém zadku? Ne, já už si budu myslet jenom všechno sama o sobě, ale o vás to No helejte, mně se ten váš povyslej zadek docela líbí. No to vy jste mi ho před chvílí nasadila do hlavy. Schání vás vaše žena. Aha. Tak já se jdu podívat a pak vám řeknu svůj názor, ano? Mám ho svalnatý, denně cvičím, ale je pravda, že trochu placatý taky. Ukažte. No, je takový francouzský, ale nejsme v Brazílii. U stůla, takže kde jsme to skončili? Tady u pozadí Madame X. A
Takže tu pusu už neděláme? No děláme. Včera jste mi řekl, že mi uděláte zadarmo. Jako odškodné za to, co jsem si tady vyslechla. No tak svůj rozpočet přesunu níž. To je přirozené, ano? No, musím vás upozornit, že ve Francii se podobné úpravy zadku dělaly jenom zřídka. Ale vám ho dělám tím spíš, že vaše pozadí je pevné a drží tvar. Chcete ho prostě jenom trošku to vyrýsovat? Ano, vyrýsovat. Takže ano, takže vyrýsovat. Takže operace bude trvat tak 2 hodinky. Vyjde vás asi něco okolo 5000 eur. O něco víc než pusa, to víte, máte tam víc kůže. Takže to tady budu čekat další 2 hodiny. Madam Carnot, musím vás upozornit, abyste se ztratila ve vaší čekárně a čekala tam, než pro vás Klaudie přijde. Pane doktore. Mlčela samozřejmě jako hra. No, máte štěstí, že nejsem ukecená. To máme. Jedním uchem tam a druhým ven. Já to pro vás udělám. Takže operace bude trvat asi 2 hodiny, pak si tady tak 2 dny poležíte na břiše a... Bude mě to bolet? Samozřejmě, všechno má svá rizika, ale stojí to za to. Přesvědčili jste mě? No tak jestli jste připravená, měl bych vám nechat samozřejmě 14 dní na rozmyšlenou, ale... Já už si nemám co rozmýšlet. Jestli tam máme volno, tak jdeme na to. Tak můžeme. Startujeme. Tak jdeme. Dejte mi šéfa. Ano, spěchám. Bernard? Prosím tě, nezlob se na mě, ale já to psát nemůžu. Nebylo by to ode mě fér. Ano, zamilovala. Jo, je to úžasný milenec, když to chceš vědět. Ne, je ženatý. S takovou starou havárií. Ano, já vím, že to mělo být na titulní stránce. No a což? A cože je pozítří uzávěrka, tak tam je něco jiného, no. Třeba, jak poznáte, že vám manžel zahýbá. Tak v tom bych ji mohla poradit. Zavolám později. Pro které noviny pracujete? Už pro žádné. Nedělejte ze mě idiota, všechno jsem slyšela. Tak dobře, já chodím na hodiny herectví. Po telefonu? Ano. No, tohle vám mám věřit? Vy máte možná fantazii, ale telefon má záznam. Sakra, ta technika. Vždycky vám to podrazí nohy. Takže nejen, že mě berete manžela, ale ještě se ze mě snažíte udělat blbečka? No, tak takové vítězství by mě netěšilo. Hloupé ženy mývají i stejné blbce manžely. No, tak to jsem zvědavá, co na to řekne ten můj, až mu to řeknu. Tak pojďte a teď už vás tady nechci alespoň měsíc ani vidět. Teď na vás už není ani co vylepšit a vyprovázet vás nebudu. Jdu se podívat na Madame X. Děkuju. Jak jít drahoučku a přijďte mi pak pomoct. To drahoušku patřilo mně. Řekněte mi, je na mě ta změna vidět? Samozřejmě. A jaká? Děkuju, to jsem ráda. No a vy, madam, se cítíte jak? Jako podváděná žena. No to samozřejmě, ale jinak? Už jsou tam zase spolu. Ale dělají na té herečce. Sakra, sakra! Něco se tam děje? Ale ne, to je normální.
No, nemám ráda, když je takhle nervózní. Doktore, honem, přestala dýchat. Máme problém, velký problém. No to vidím. Mám zavolat doktora, myslím toho opravdového. Ano, ale uslyšte si. Co jste sem přišla? Nosíte nám jenom smůlu. No chcete říct, že za všechno tady můžu já, nebo co? Já. Tak mám volat toho doktora, nebo ne? No, samozřejmě. Ne. Už je pozdě, je po ní. Co se jí vlastně stalo? Nevím. Neříkala. A ten nový zadek už měla? Jo, to měla. Ale už si na něj nesedla. No, ona měla štěstí, odešla krásná. Poprvé jsem viděla někoho umírat. Ještě, že jsem si nechala sundat ty vrásky. Určitě budeme v televizi. Určitě to úspěchy klinice nepřidá. Ale ano, podívejte, úplně hladké. Ale myslím, ta smrt Madame X. Tak to máte pravdu. Co budou dělat? Nevím, jsou tam sami. Jestli se budou chtít zbavit svědků určitě. A vás první, protože jste novinářka. Myslíte? Dámy, musíme si promluvit. Jak se daří vaší ženě? Odpočívá, za chvíli budu operovat. Měl byste si odpočinout, pane doktore, aby to nedopadlo stejně. Řekla mi, že jste novinářka a že jste tady kvůli nějaké reportáži, je to pravda? No, byla to pravda, ale já už nic psát nebudu. Kvůli vám. Děkuji. Ach, ta láska. A na vaši diskrétnost spolehám také, madame Carno. Nebojte, řeknu, že se vám to stalo poprvé. Že... To nebyla vaše chyba. Ne, nebudete říkat nic. Jsem to zdrcený teďka. Vy jistě nechcete, aby nám zavřeli kliniku. No, to jistě ne, že kde bych trávila volný čas, že? Jo, nebudeme o tom mluvit vůbec. Slečna Depilé nikomu neřekla, kam jde. A jestli se nám podaří jednat stejně, jak jednala ona, tak se vlastně nikdo nic nedozví. Chcete říct, že budete dělat, jako by se nic nestalo? Ano. Blaho kliniky? Ano, pro kliniky i pro ostatní klienty. No. Co uděláme s tělem? No. To je ta správná otázka. Pomůžete mi ho přenést do sklepa? Vy si ji tu chcete nechat? No ano, prozatím ano. Vy ji chcete rozkrájet? Ne, přinesem jí v celku, to bude lepší, protože po kouskách, aby se museli vyhat sem a tam a v celku. A nezavoláme nejdřív na policii? Ne, ti by všechno vykecali. To je tak lepší pro ní i pro její fanoušky. Bude to pro ní lepší. Nebudeme o tím mluvit vůbec. A dovedete si představit ty titulky v novinách? Zemřela při opravě zadku. Takhle bude prostě nezvěstná a stane se mýtem, který vlastně i toužila. Ještě se musí najít někdo, kdo ji bude postrádat. No, kdyby tady byla by vám velice vděčná, že dbáte na její soukromí. Já si to strašně vyčítám. Přišla původně jenom na rty. To by ještě dopadlo dobře, ale jediný, co mě utěšuje, že se mi ten její zadek opravdu povedl. No, škoda, že už ji s ním nikdo neuvidí. Tak pojďte, pomůžete mi s ní. Podívejte se, pane doktore, ale já vám tady pomáhám s kde čím.
Dobře, tak já vám příští operaci udělám zadarmo, jo? To nespěchá. Moc se mi to nezdá, do čeho se tady pouštíme. No legální to zrovna není, ale operovat bez podrobné přípravy, bez 14 dnů na rozmyšlenou taky ne. A přesto jsme se do toho pustili a s vaší pomocí, Klaudie. Ale s mojí ne. Ne, s vaší ne. A kdo jí přesvědčil na ten zadek? No, jenom jsem se vás snažila krejt. Kdo tady furt křičel, zadek, zadek. Přestaňme se obvinovat, když jsme řekli, že vám pomůžeme, no tak vám pomůžeme, ne? Tak pojďte a potichu, ať ji neprobudíme. To moji ženu. Jste celý nervózní. Neuneseme ji. A venku ji zavalíme do deky. Kdybyste jí nedal ty implantáty, byla by lehčí. Zakázal vám potichu, ať ji neprobudíte. Prosím. Ale tu moji ženu. Kde je sklep? No, musíme dolů a já tu první, ať nezabloudíme. A pozor, ať ji nepraštíme. No, tak hlavně, aby pacienti neměli modřiny. No samozřejmě. Tak kde je ten sklep? No musíme přes kancelář za den. Jo, ale mám klíče. Na co jste myslel, že nemáte klíče? No na co bych myslel, když operuju, nemyslím na klíče. Já pro ně skočím. Vy jste zaprašená úplně, jak na mě koukáte teďka. To není pravda. No, mohla ještě natočit pár filmů. To mě nezajímá. Řekl o mně, že jsem praštěná. Ale když najde ty klíče, tak se uklidní, v pohodě. Nemiluje mě. Miluje svoji ženu. A teď tady máme jenom mrtvolu. No, to jsem ráda, že jsem tady ještě někoho zastihla. Co vy tady děláte? Celé odpoledne se sem snažím dovolat. Pořád jenom záznamí. Musím ještě před víkendem mluvit s doktorem. Jsem celá zoufalá. Podívejte se na moje prsa. No jo, pravý máte níž než levý. Ale vy máte taky, koukám, nějaký problém. To se vám jenom zdá. A tady to v té dece, to je co? Mrtvola. To je doktora nová metoda, víte? Všechno jí předělal od hlavy až k patě, zabalil ji a teď my ji neseme na vzduch, víte? No tak to má štěstí, že ji nezbabral tak jako mě. Našel jsem klíče, takže můžeme už teďka rovnou... Doktore, je tady slečna Frantiny. Do prdele, slečna Frantiny. Něco se stalo? Jedno mám níž než druhé. Ale to není možné, ukažte. No ne, to je nádhera. Krása, nádhera, no. Je to nádhera, řekněte. Já vím, že nemáte moc času, ale podívejte se pořádně. Postavte se rovně. Ano, takhle. No, když stojíte rovně, tak je to úplně v pořádku. No řekněte, Klaudie, že je to v pořádku. Když stojí rovně, tak je to Dejte v mi ty pořádku. klíče a ti tam odnese. Nikdy jste o téhle nové technice nemluvil. O jaké nové technice? No o totálním závalu, jako tady u té dámy. Tak hejte se. Tenhle nový zával předpokládá, že máte obě prsa stejně vysoko a navíc je finančně velice náročný. No jo, ale než dělat člověka po kouskách, tak se to asi vyplatí takhle, ne? No. Nejlepší bude, když přijdete příští týden a všechno to spolu v klidu probereme. Uvidíte, že se vám ty prsa... Vždyť je máte krásný, oni se vám srovnají. Tak pomůže mi s ní někdo, sama ji tam nedostanu. Vy jste otevřel nový pavilon. To víte, úspěchy zavazují. A právě proto mi věřte, že nejlepší bude, když přijdete ten příští týden. On se blíží, za ten týden toho máme dost, blíží se víkend, jeden je víc mrtvej než druhý a nebudeme přece dělat tragédii z 1 nebo 2 centimetrů. Hlavně. Ale říkal jste, že když budu mít pochyby, tak můžu přijít, no, protože jsem je měla, tak jsem tady. Klaudie, udělejte něco, nebojte, její prsa nechám sežrat. Nevšímejte si toho, pan doktor je po celém týdnu upracovaný a když budete chtít, tak vám ty prsa samozřejmě předěláme. No, takže souhlasíte, že tam něco nesedí? No, tak tady nesedí vůbec nic. Vůbec nic.
Mojí manželce žádná operace nepomůže. Nepomůže. Moje sekretářka je do mě zamilovaná a ještě k tomu je to novinářka. Tamhle ta stará rachotina si myslí, že je 20 a čeká, až odneseme do sklepa neprovedenou herečku, tak i kdyby vám vaše kozy ležely na kolenou, tak je to srdečně jedno. Takže přijdete příští úterý v 16 hodin, ano? Dobře, děkuji. Starou rachotinu tady z toho asi brzo klepne, jestli ji necháte ještě chvilku sedět v průvanu. Děkuji vám a pane doktore, vy si hlavně odpočíte. Rád, slyšu Franty, rád a choďte opravdu rovně, jo? Tak odneseme ji konečně, já tady nechci zhnít zaživa. Když jsme u toho hnití, co uděláme s tělem? Zakopeme ji, Nebo zmrazíme? nebo spálíme. A proč ne nabalzamovat? No když už je tady, no proč ne nabalzamovat? To je dobrý. Prosila bych taxi ke klinice doktora Šován. Ano? Za jak dlouho? 10 minut. Dobře, děkuji. Počkám. Klaudie? Promiňte, už to bude. Už to mám na sobě 8. den. No, udělala jste dobře, že jste se rozhodla odejít. Pro vás dobře. No, nicméně bych vám chtěla poděkovat za to, že jste nám tady pomohla. Děkuji vám. Jestli si kupujete moje mlčení, tak to nemusíte. Já umím držet jazyk za zuby. Obzvlášť, když řeknu, že něco neřeknu. No, je to konec konců taky kvůli mému muži, ne? Už je mu líp? No, ještě má husí kůži, ale už to jde. Přijde se s vámi rozloučit. S Bohem. Je pravda, že odcházíte? Musím. Budete mě chybět. Ty poslední dny nás sice trošku prověřili, ale jinak to byla docela zábava, ne? Jo, bylo mi to hezky. A vezmou vás zpátky do těch novin. To asi ne, ale 3 týdny na plastické chirurgii jsem se užila dost a dámských časopisů taky. Jako sekretářka jste byla velice dobrá. Nechcete, abych zavolal některýmu z mých kolegů? Ne, děkuju, nechci. Než chirurga, s kterým omládnu, se pokusím najít muže, se kterým zestárnu. A nedáme si na rozloučenou pusu. Ne, radši ne. Ale kdybyste mě snad někdy v budoucnu potřebovala, tak neváhejte a ozvěte se. Děkuji. Tak nashledanou. Nashledanou. Mohla byste ještě jednou naposledy? Prosím. Plastická chirurgie Žován, poslouchám. Ano, ano, předám. Nějaká paní se chce objednat. A věřte mi, že kdyby se to dalo vrátit zpátky, neváhala bych. Věřte mi, že ani já. Haló? Ano? Ne, vlasy nenastřelujeme. Pro manžela? Ne, prosím vás, počkejte chvilinku, počkejte. Ano, už jsem zpátky, tak poslouchám vás. Něco jiného? Ano. No jen mluvte, jsem přece lékař, ne? Ano. A chtěl by ho zvětšit, jo? O kolik? O kolik? O 3 mm? Ale
Ale to je miniatura. Jo, jste myslel 3 cm. No, to taky není moc, ale dobře. No, cože má komplex. No, a druhé, normální. Takže má vlastně jenom jedno. Ale tak 14 dní si ho potom nebude moc mít. No. Takže na něj možná přestane slyšet. Ano, ano. Po operaci ucha se musí obejít aspoň 14 dní bez brýlí. Ano. Naschledanou, madam, naschledanou. Klaudie! Klaudie! Už odešla? Ano. Slibuješ mi, že na ní zapomeneš? Už o ní nebudeme nikdy mluvit, budeme mluvit jenom o tobě, o mně, o nás dvou. Já mám strach. Já mám takový strach. Ale jsem si jistý, že jsem odvedl perfektní práci. Opatrně to bolí. Uvidíš, je to dokonalé. Řekni mi, že mě máš rád. Potřebuju slyšet, abys mi řekl, že mě miluješ. No ano, já tě takhle miluju, jsi nádherná. Nádherná. Abych něco řekl. Já jsem se tak započil, že neřeknu asi nic. Strašně moc vám děkujeme, že jste přišli, takhle hojné množství. Já děkuji vlastně i předešlým divákům, kteří přišli, že jste ty naše představení naplnili natolik, že jsme tomu nemohli ani uvěřit, proto jsme taky jedno představení přišli, tamhle v pátý řadě jeden pán nebo paní spala, takže může přijít 28. a vidět to znova. Já musím poděkovat zázemí, jak Leníčepu, tak Ústupu, tak tamhle Milan s Mozartem, děkujeme za blikání, za hudbu, za plakáty, děkujeme. Děkujeme našim sponzorům, letos vypíchnu Koukdelu, který nám pomohl tady večer s kulisama, jsou nádherný a jiný a nový prostě. A i ostatním sponzorům taky, abych vám ukázal tady naši nápovědu, takže to se ukáže taky, Jaruško vylez.
chodí pravidelně, tak ví, že takže tohle představí nějaký pátý. Januška zrovna má narozeniny, takže já jí přidám kytičku. Januško, děkujeme. A abyste věděli, jak nás režíroval, tak to je Jiří Vaníček. Děkujem, že jste teda přišli, že vás to baví. Vidím spoustu tváří, který opravdu chodí pravidelně na naše divadla a slibujeme, že se pokusíme další zahrát příští rok. A jedno teda přidáváme, protože to dneska jakoby poslední, tak samozřejmě pro holky tady máme nějaký kytičky, protože my to viděli v televizi, že umělci dostávají kytičky. Nezbývá, než vám popřát šťastnou cestu domů, můžete si tady něco dát nevíčepu, běžte se sednout Čeptovi a těšíme se na vás příště. Mějte krásný večer a děkujeme.